Včera jsme se koukali na první dvě utkání tohoto velkolepého playoffu IEM Cologne. Šampionátu, který se staví mezi ty nejzajímavější ve světě Counter-Strike vůbec. Dneska je to ale semifinálový den, čtyři týmy mezi sebou rozstřelí poslední dvě místa ve velkém grand finále. Portugalci ze SO, kteří tedy ani nemají co dělat podle všech statistik, si dneska zahrají proti týmu Vitality a na druhé straně tým Natus Vincere, který netrpělivě čekal na svého nepřítele Maus. Pojďme se na to podívat bez sebemenšího japování. A jelikož to není dneska žádný sponzor, budu rád za like a odběr, protože to moc pomůže tomuto kanálu, protože pravděpodobně jsme opět dostali shadowban na posledním videu. Vitality. Tým Vitality a jejich klenot Zaivu, pro kterého je tento šampionát naprosto klíčový. Stačí si udržet formu, kterou momentálně má, a s lehkostí si zabere top 1 status hráče za tento rok. Co na druhou stranu tedy navzdory všem předpokladům ukazují, že i tým, který nehrával na tier 2 scéně, je schopný se dostat na takový šampionát, jako je Cologne. Jejich kapitán skoro po 15 leté kariéře doslova zažívá momentálně svůj největší vrchol. A uvidíme, jestli i po včerejší senzaci proti FaZe Clanu tady dneska uvidíme další převrat. Navíc je to jejich mapa Nuke a superovský start 3-0 na té straně. Moc dlouho jim to tady ale nevydrželo, stav 3-3 a Zaiwu je tady v situaci 1-3. Co nevypadají teda zas tak úplně strašně, ani proti tomu nejlepšímu hráči světa. Vitality jim tady dávali ale někdy až moc volného prostoru a pokaždé si SO díky tomu teda brali outside bez jakéhokoliv problému. V dalším kole teda SO chytli kuráž a chtěli změnit teda strategii, je to nějaká nuda, pojďme se totiž podívat na ten Ačkový side hezky pěkně. A začali totální jatka. As he's been a rock over on this top side, just the one and done this time. They're able to turn and deal with flames on the lobby. Watch, Spix goes in for even more. A good position, missed shot from Zaiwu. Can he just get his bearing? I hope that moment that brings Saw right back to the front of the conversation. No, it's Apex locking it down. Jakmile se ale otočili strany, všechno začalo být úplně jiné, SO nebyli schopni se uchytit ani za jedno kolo. Vitality prostě běhali a kompletně přestřelovávali SO v duelech. Navíc vyhrané pistolky, série dalších kol, a tohle už je pravděpodobně win pro Vitality, ti dokáže vyhrát totiž Nuke proti SO. Dazvi tady ale nezačíná nejlépe, když jsem si říkal, že teda SO měli aspoň nějakou tu šanci na Nuku, tak tady to bylo opravdu totálně o ničem, jen se podívejte, kolik killů tady má Zaivu a co tady rozdával. Tohle to bylo pravděpodobně to nejjednodušší semifinále, které tady Vitality jenom snad hráli. Apex tady pak řekl nakonec v interview, že se prostě jenom dobře připravili a ani kapku je nepodcenili. No a není divu, protože jako trochu teda pomalejší začátek od nich, ale na druhou stranu totální čistka. No ale hlavně rozsekl dlouhotrvající debatu. I don't think they have that many players in Portugal, but never forget, Messi is the GOAT. Hey, there you go. Put your hands together. Já se teda po tomto zápase fakt jako říkal, jestli jako doopravdy má cenu dělat to video, když tady máme takovýhle zápas, který prostě byl ukončený tyho během hodiny snad, protože jako fakt to bylo jako o ničem, navíc několika hodinová pauza, než byl teda zápas Navi proti Maus. No ale nakonec, jak vidíte, tak video je na světě a věřte tomu, že toto poslední utkání bylo fakt legendární. Only heard good stuff about the Lanxess, the atmosphere, the fans, the arena. One in a lifetime opportunity and we have a chance to win it. It feels great. And if we play our best game, I feel like there's no team that can match us. Every single day you wake up to grind, it's to play stage games, to win the tournaments. And it's just excitement. Welcome, Navi! They are playing a team that proved yesterday they can do it on the stage, they can do it online, they're ready to do it again. Tak jo, Maus Navi, 0-0 pistolkové kolo. Podívejte se, jaký Navi tady mají setup. Ty nakoukali totiž pravděpodobně oblíbené Maus strategie, protože Alexivy tady totiž hraje sám B na retake, mezi tím co Navi jsou teda připraveni ve čtyřech na Ačkovém siteu. A není divu, že to takhle dopadlo. Empty-handed Maus has 5 frags for Navi.
Nebo tady toto kolo například. Maus otevírají jednoho na banánu, druhého na medu a velmi obtížná situace 3v5 proti Navi, kterým teda nezbývá nic jiného, než se zkusit ve dvou staknout na banán. Kdyby tady Maus jenom věděli, že na Ačkovém sajtu je pouze jediný hráč. Maus tak teda prohrávají kvůli tomu 5. kolo, 6. kolo a Navi tedy opravdu vypadají jako nechutně silný tým. Individualita je dneska u Navi na nejvyšším levelu. Ale počkejte, to jest tu bude totiž execute Bčkového sajtu, za kolo které by se mohli Maus případně teda konečně zachytit. Just like that, Brolin's gone. 16 seconds you have to run through JL smoke. He turns the flash comfortably and he sprays down two. Oh, it's a massacre. One kill, a consolation prize. No jako už je šílenost, no Maus teda nemůže udělat nic. Navíc v druhých pesovkách nám tady Bit předvádí, proč se o něm říká, že je to headshot mašina. Posílá tam pár hezkých hlav a Navi vyhrávají i taktéž druhé pistolky. Dobrý, no tak to je už jakoby hotovo, já jsem si teda mezi tím teda šel hodit nějaký ten nap. Pak jsem se teda ale vzbudil a koukám, že ze stavu 10-2 se Navi nějakým zázrakem podařilo prohrát několik kol a dostali se do stavu 11-12. No dobrý, no tak Navi tady nakonec půjdou na Ačkový side, kde jsou teda Maus teda ale připravený. Warning from Jimmy, but he's about to lose vision as Imer accelerates into Bronan. Huge frag from the Swede. Oh, they're doing it! And your comeback swing and only wonderful remains and we will see overtime. Máme tady prodloužení a Maus konečně mají prvenství na Infernu po první polovině. Ti jsou ale tentokrát na silnější CT straně, Navi tady mají neskutečný setup a pikovat proti něm Inferno chtělo mít doopravdy koule. Nic ale není ještě ukončené, opět Ačkový side a velmi obtížný retake pro hráče Navi, přeci jenom stav 14-14 a ten, kdo vyhraje toto kolo, tak pravděpodobně taktéž vyhraje celou mapu. Changes the axis up on the box. Zershan spotted. Living though, the time is on their side. But oh, the body's dropped. JL and Alexi B in unison. Zershan around that smoke. He threw that from library side. The first win, the first map. Imer denies a double from Imer. So active and it's destructive. 16-14. Navi se nenechávají urvat z rukou svoji mapu a posílají tím Maus na svůj pick Mirage, kde mají momentálně 11 win streak. Tady se to ale úplně celé otáčí a Maus jsou tady ti, co vedou ze startu 2v3 situace, navíc Wonderful tady padá a tohle bude mít JL sakramensky těžké. Tohle mělo být ale nakonec to kolo, za které se teda Navi tady zachytí a vyrovnají stav. Ti sice vyhrávají kolo, ale mají příšerný baj, jejich koly nevypadají teda navíc úplně nemoc dobře, každý se tady snaží najít nějaký ten open, ale ve finále to vypadá ještě hůř, než kdyby například někam šli společně kontaktem nebo tak něco. Stačilo se ale podívat na jedno pořádné kolo a individualitu od Imeho, který tady vyhrává tímto double killem pro Navi kolo. Počkat, nebo snad ne? To hard flick, Imer clearing. Oh, not looking, Rollins not looking either. This is insanity. The ball's exposed, he denies the plant with 10 seconds remaining. Navi scramble, down he goes, but is that enough? Now spots him on the cross, have they got the ball? No way! JL's planting with a second to spare. He's isolated him and Jimmy commits to the third. JL patience seems to be the name of the game. Now he's overlooking, overcooking! He's done it again! Neskutečně důležité kolo pro Navi, pokud tady chtějí teda ještě comebacknout samozřejmě. Navi jsou tady ale neskutečně silným týmem v těchto stresujících klačích, Wonderful tady totiž taktéž vyhrává další takový klač a posílá tím Navi do druhé poloviny s docela víceméně příjemným stavem 4-8. Co nás ale čeká v pistolkovém kole, něco absolutně neskutečného. Bit totální
masterclass tuhle tu hru. To je ten byt, kterého známe například z doby ještě PGL Stockholm Majoru, kde vyhrál Major se Sašou Simplem a předváděl fakt neskutečný zápasy. V tuto chvíli si myslím, že by bylo ale všem tak nějak jasné, že comeback není zas tak daleko a i přes tu velkou výhodu pro Mouse v tomto zápase, tady navypadají přece jenom jako ten silnější tým i přesto, jaký je momentálně stav. Radši se ale nikdo nedívejte na tabulku hráčů, no Navi, no. Víte ale, jak jsem říkal, že tohle to bude už comeback pro Navi, tak jakože asi vůbec, ti tady totiž prohrávají tuto velmi zásadní situaci a kolo, které posílá do Eka a Bit tady bohužel nakonec i padá proti Toršimu. Molotov forces him into the fall! I can't believe it! Oh! A USP card and he's got two! Picks up the AK, now Ibers here with his! Nonsense! Live in the Lanxess! Jak to tady z této absolutně mrtvé situace Byt jenom dělá? Nejenže sundá teda Toržiho Molotovu bez vesty i s USPčkem, ale sebere i dalšího. Tohle je vlastně naprosto šílený. Stav 11-11 a Alexi B nemá zrovna tu nejlepší hru, jak už jsem ukazoval. Pokud ale chtějí Navi vyhrát, tak tady dneska potřebují všechny individuality, včetně i samotného Alexi Bho. Wonderful nakonec dělá entry, jíme se tady dostává do velmi divné situace přes Smoke, odchytává nakonec Shuiho. A tohle je situace, kterou by tady měli Navi vyhrát. Jíme tady ale nakonec nemůže prostě v klidu sedět. A Jimhead odchytává 3-2 situace, Bit taktéž padá a Alexi B v klači, tohle je tvůj moment. And only Alexi with those four frags, now five, has it in the palm of his hand. It's Finland versus Sweden, a little chip damage. A Nate, destined for damage. Oh, Alexi! He may only have six frags. Captain score is at the top. Kapitán týmu Alexi i přesto, jak špatně mu momentálně šla hra, tak pravděpodobně vyhrává příšerně důležité kolo pro svůj tým a tohle to bylo mít Mouse už docela těžké. Jak se jim tohle pořád ale děje? Takhle vždycky těsně před koncem pořád ne a ne doklepat hru do konce. No ale pozor, tohle to bude totiž poslední kol Mouse, opět Ačkový site a Jimmy tady posílá svůj tým do prodloužení. I think their hero is a young teen from Finland. Triple to plant. Reposition. Shui partners up with him. Lots of damage. Alexi brings him down. Can the captain deliver to secure the overtime? Or will Na'Vi sail to this grand finals in the final round of regulation? Shui up against two. And wonderful isolated! He's actually found the first Alexi B susceptible 50 points of damage! Oh! Alexi B secured it! Alexi B vyrovnává poslední dvě kola pro svůj tým, dostal tak Navi do zítřejšího grand finále. Ale tady pak na konci dokonce zmínil, že pokud chtějí mít teda nějakou šanci v zítřejším grand finále proti Vitality, tak musí hrát mnohem lépe, než to bylo dneska proti Mouse. Něco mi ale říká, že mě opět čeká další miniatura, kde šampionem bude zase nějaký ten tým Navi.